se brzy ráno vydali do Rosenborského národního parku na safari pro jízdců, abychom viděli zdejší přírodu a zdejší zvířata. Žijou tady různý antilopy, jeleni, ptáci, opice, ale taky hlavně tady žijou volně žijící tygři, za kterými jsme se vydali někde pozorovat, ale bohužel se nám to zatím nepodařilo, no tak uvidíme. Jinak teda tady v Indii jsme si na prvních 10 dní najali auto i s naším zakaboněným řidičem-průvodcem, takže cestujeme autem. Dneska odpoledne právě vyrážíme do Jaipuru, což je jedno z 10 nejkrásnějších měst na světě, takže tam se velmi těšíme a zůstaneme tam celé 2 dny. Jinak cesta po indických dálnicích je taky docela zážitek, protože i když vybírají místní, tak občas prostě na těch silnicích potkáte různý povozy s koňma, s krávama, s velbloudama, jezdí tam hodně kamiony, ale taky se stane, že prostě se na té silnici zastaví krávy a stojí tam, tak musíte dát pozor, abyste do nich nenarazili. Nebo se stane, že prostě chybí kus silnice, tak pak jezdí auta v protisměru, to tady taky na dálnici není nic zvláštního. No, celkem zážitek, ale z posledního týdne jsme teda na cestách strávili hodně času, zhruba tak až moc, no. Bylo tak 6 hodin denně, takže už toho máme docela pokrk, tak si těšíme, až se od toho odpočineme. Takže mějte se krásně a taky občas vyrazte do přírody, protože je krásná. Simča nám mává. Simča má VIP místo vepředu.